Have what? What in blazes are you talking about? Don't play stupid. Radora get flagging. Oh. Protect yourself right. Buy armor from Zelda. Jewelry. Tady je jeden ten nepříjemný bandita, uvidím, jak si s ním poradím. Já si tě zatím označím. Zatím si tě tady hodím na dvojku, ale dlouho tam nevydržíš. Tady je jeden ten nepříjemný bandita. Uvidím, jak si s ním poradím s dvouruční zbraní. Předpokládám, že dostanu čočku, ale nikdy nevíte. No tak, ten clipping. Já jsem ho obráčil. Tak bouchni si do něj. Ještě ho bouchni. Ještě ho bouchni. Já vím, žmada, teď nezdržuj mě tady s takovýhlema věcma, o kterých vím. No, samozřejmě, že victory is mine. O tom žádná. Co na tom s penězma? Ale dobrý, nejsem přetížený, to vyšlo pěkně. Tady nikdo nemá bejt. Nevím, co tady kdo dělá. Kde jsi tam vzal, pro boha? Kdy seš ty tady? To víš, kamaráde. Možná někdy v příštím životě. Ještě furt. Dobrý to je. Se potřebuji dostat sem a pak bude slušná zásoba lockpicků, ale už jenom jedny dveře. Gluji, tady nikdo není. Je dobře. Tak, Brynjolfe, jsme tu. Give it up, Brynjolfe. Those days are over. Well, well. Color me impressed, lass. So... Now that I've whetted you, I want you to explain to them the Kidava, Percy, do this right, and I can, honestly, a word of warning though. Good. If you need any details on your marks, I'll be here. Trouble. Now get going. Gonna be trouble. I'll be here when you're done. Jenom koukám, jak jsem přetížený. Takže vybrat dluhy.
Brynjolfa. Sůl? Sůl? Když už jsem tady. Have our scouts come up with any information on these reports of dragons? Yes, madam. That I'm. Ano, Unusual Jammy. Ten quest sice dlouhý jak... If you know any truth, daughters of Skyrim, tell them to head to Windhelm. Take my advice. Don't listen to that talk. Hodně, hodně dlouhý quest, ale hodlám ho udělat dřív, než nebudu potřebovat peníze. Posledně jsem ho dělal ve chvíli, kdy už jsem peníze nepotřeboval. Teď hodlám udělat, když peníze potřebuju, nebo když budu peníze potřebovat a hodlám z Prowler's Profit financovat levelení. Bude to mít jeden drobný problém. Na to, abych splnil ten quest, budu potřebovat 25 tisíc. Nebo 20 tisíc, no to je jedno. Protože jeden z těch soulgemů je v... Jak ono se to tam jmenuje? Proudspire Manor? Prostě v domě v Solitude, který si budu muset koupit. So, can I interest you in any... Oh, well, so Brynjolf doesn't even bother... Petty... You demand payment for... Don't fool yourself. Likewise. Now I have a lot to do. So I'm afraid you just have to leave. Jeden z těch Unusual Gemů je v domě, který si koupíte v Solitude. Na bydlení. Nedá se tam nijak jinak dostat, jo, takže... Bohužel. No! All right. Here, take your gold. And leave me in peace. Ale to je jedna z věcí, kterou jsem zkoušel celkem, samozřejmě trvá to, ale celkem to jde už i na nízký úrovni. Jsem zapomněl, kde bydlí ta druhá. Co mám za misi vůbec? Before the storm. Jo, tady. Já jsem si říkal, že ta šípečka měla ukazovat někam sem. What did you want? Naval prachy. What does he want now? I already look. I can't make the coin appear. And so you can't scare me with your tough talk. I'm not paying you people a single coin. We shall see about that. Please, don't take the statue. Not Lady Debe. I get the message. Here, take your gold. I hope you choke. I hope I don't. I'm really getting tired of your excuses. When you borrowed the money, was it? People of Riften, heed my words. Manesi? Ne. Return of the dragon. Never seen so the old Manesi. But the city really gets tired. Here for a rumor. Look at it. Take this. Every single coin you hold. Takže. Oběháno a zpátky za Brynjolfem. Thank you.
stay out of trouble, or there's gonna be trouble. So, job's well done. Here you go. I think you'll find these quite... Judging from how well you've handled those shops, that's the... I think you'll do more than just... What's on your mind? We've run in... Tell you what. You... Now, if there are no more questions, how about following me and I'll show you what we're all about. Ještě jednou opakuju, pokud jste tu noví, neznáte Skyrim, nevíte, co se děje, doporučuji se podívat na jiný playlisty na mém kanále, kde jsou... když se radíte podle data nahrání, tak uvidíte, ale první dva playlisty se specificky věnujou jakoby učení Skyrimu, kde je všechno vysvětlené, co se kde děje, takže tam nepřeskakuju tyhle ty rozhovory, je doporučuji se podívat tam. Tohle je čtvrtý playlist, třetí playlist je víceméně to samý v Bledě modrým, akorát je tam navíc potom, jsou tam ještě navíc DLCčka, všechny tři, Hardfire, Dawnguard, Dragonborn. Our new recruit. This better not be another waste of the guild's resources. Zas bude rozhovor na hodinu. Before we continue, I want to make one thing perfectly clear. You play by the rules, you walk away rich. You break the rules and you lose your share. No debates, no discussions. What we say, when we say. Do I make myself clear? Shut up, Mercer. Good, then I think it's time we put your expertise to the test. Wait a moment. They're not talking about Golden Glow, are you? Even our little Vex couldn't get in. Claim this recruit possesses an aptitude for our line of work. So let her prove it. Golden Glow Estate is critically important to one of our largest clients. However, the owner has suddenly decided to take matters into his own hands and shut us out. He needs to be taught a lesson. Brynjolf will provide you with the details. Mercer, aren't you forgetting something? Yes. Since Brynjolf assures me you'll be nothing but a benefit to us, then you're in. Welcome to the family, lass. I'm expecting you to make us a lot of coin. So, simple. You should talk with... Oh, and talk to Tenelia and the Golden Glow is... Od pár keců a Golden Glow se nedá odejít, to nás Brynjolf zavolá zpátky, že s váma ještě neskončil. Aj, the last thing we want... Maven, the guild has a lot riding on this. Don't make... They're built... Besides, nothing. I'll give you one good... Burn all the hives, and she'd have to import honey for Blackbriar Mead, or we hadn't arranged if the workers... In return, Maven, let me put it... Nothing happens in Riften without Maven's consent. Tak, a hodná za Tanílí. Když já jsem si tady mohl čornout tu výbavu už tady, ale hodná za Tanílí. Prodáme to, co máme teď. Potrénujeme smithing za ty peníze. Vrátíme se zpátky a vykrademe to tady. Čau, Tanílie. So you're the new... Well, looks like you and I are gonna have... I can also provide a few supplies. Sure. Look. At the end of the day, you'll find that all... Good. Here's your armor. Just make sure you put it to good use. Já to vlastně můžu dát Tanílii. Prodat. Apparel. Peaks Guild Armor. Ale Gloves Hood hlavně. Jak jsme na to, mám ještě bonus od žebráka. Fortify persuasion ještě mám. Tanílie. Welcome to the cozy. I've got coin and I've got merchandise. Tak, od tebe chci v každém případě tohle. Tak. Weapons. Nechci levely. Kdybych měl 22 z 50, no, a to je 50 cena, jo, takže kdybych strčil ten perk do speech, tak si mi zvedne
o 10%, což jsou dva. No to teď není moc zajímavý. Tady by to bylo opět, no ale... Tohle je vlastně moje těžká výbava, takže to neprodávám. Tohle je taky moje těžká výbava, tebe nepotřebuju. Vás odkouzlím, tebe nepotřebuju. Silver ringy si tradičně jako vždycky nechám. To nic neprodám. Tak, Tanílie. Chvíli jsem zpátky. Takže, pozbírat další kousky výbavy. To je to, co je zajímavý a drahý tady. Od postelí. Ne, ne, takhle se. Postelí předpokládám nic není tady, ne? Blackbriar Reserve, ty jsou drahý, ty jsou dobrý. Got a minute? Wanted to say. Nemáme nutku na to si s tebou pokecat. Děkuji. Tak. Takže jsem to obešel. A teď samozřejmě do tréninkové místnosti. Tady jsou další věci. Náhodou, ani náhodou. Jo, tohle vypadá dobře. Do těch truhel jíst nebudu teďka. Do těch zamčených truhel samozřejmě jsem měl na mysli. Pickaxe mám, jsou tyhle ty tři. Od novice až po mastera, tuším, že. Novice, apprentice, master, adept, expert. Tanílie, Brynjolf, I really guess he just plucked you. Welcome to the... I've got coin and I've got merchandise. Let's see what we can do. Damage 19, damage 18. A ještě k tomu je lehčí. Já jsem to prodal místo toho, abych... Má pytle. To je jedno, neva, stane se. Někde třeba ještě nějaký potkáme. A to už nemáš. A to máš. Until next time. Jsem jí neměl prodávat. Ta jedna už teďka. Jsem jí měl začít prodávat to drahý. A nechat si samozřejmě vojenský nahoru pro toho šulína, co tady dělá kováře. Protože ten teď nekoupí. Ten teď nebude kupovat obyč věci, ale ta jedno. Nejtěžší jsou stejně ty zbraně. Zbytek už tolik neváží. Tebe chci.
které budu potřebovat hodně. Persuasion ještě máme. Tak. Come to see Balaman perform miracles with steel, eh? Můžeš mě vylevelit? What brings you to Balaman? You wish to do what I do? Very well. A postoupil jsem čistě náhodou o dvě úrovně. Postoupil, to jsem nechtěl. Zpátky na stromy. You wish to do what I do? Musíme čtyřikrát. Nothing like the smell of. Take a look. Já, ty taky koupíš. Máš spoustu peněz. You wish to do what I do? Very well. Perky. Jeden určitě do alchymie. Druhý do alchymie. Ještě ne, já mám teprve. Requires 20. Heavy armor. Two handy. If you need any more smithing. Welcome to the Pond Prawn. Welcome to the Pond Prawn. Some may call this junk. Me, I call them treasures. Jo, jeden ring, jeden silver ring je kradenej určitě. Potion můžu když tak prodat dole, tak uvidím. Co ti můžu prodat odsud? Oryčalkum ingot si nechám, protože budu po těžkým brnění, takže to bude trpasličí, to bude orčí skřetí brnění prostě. Tak, poušny, invisibility, netřeba. Strength. Zatím určitě netřeba, water breathing netřeba. Aj. Bye bye, jak jsme na tom? 158, proč jsme těžký? Nemáme tu něco navíc. Máme spoustu ingrediencí, to už se pronese při tomhle tom počtu. Dobrý to je. Takže nezapomeneme přezbrojit, do těžkýho pro změnu zas. Armor rating 81, to jde pro začátek. Tím se s Riftnem na chviličku maličkou rozloučíme. Welcome to Rift. A vydáme se zpátky. Vydáme se zpátky. Need a ride? Where do you want to go? I'd like to go to Windhelm. Climb and back and we'll be off. Ever been to Windhelm? Oldest city in Skyrim by some account. Samozřejmě pro Dark Brotherhood. Pro lepší výbavu na lukostřelbu.